brano che stiamo per leggere insieme viene riportato da tutti e quattro gli evangelisti. Úryvek, který si společně přečteme, zmiňují všichni čtyři evangelisté. Ale evangelista Jan uvádí tuhle epizodu, která se obvykle nazývá vyhnání penězoměnců z chrámu, již ve druhé kapitole, na začátku svého evangelia. To proto, aby hned od počátku poukázal na kontrast, k němuž dochází mezi Ježíšovou osobou a jeho učením a židovskými náboženskými institucemi, židovstvím. A tento kontrast přetrvá až do konce Ježíšova života. A co dělá Ježíš? Jde do chrámu. Jako správný a zbožný žid jde na Velikonoce do chrámu. Jeruzalemský chrám je místo, v němž přebývá Boží přítomnost. Je to dům Boží. Je to místo, kde je šekina, kde Bůh přebývá uprostřed svého lidu. Je to také chrám, který nejprve vystavil Šalomoun a prosil Boha, aby vyslyšel prosby od jakéhokoliv poutníka, který tam přijde. I kdyby to nebyl Žid, ale pohan. Aby tedy Bůh slyšel i jeho modlitbu. Na tomto místě, které bylo rozděleno do několika oblastí, v tomto případě samozřejmě nemluvíme o nejsvětější svatyni, ani o lekal, tedy části vlastního chrámu, kde byl vstup již omezený, ale hovoříme o prostoru chrámu, kam mohli chodit i pohané. A co tam Ježíš nalezl? Mistr vidí, že jsou tam také prodavači zvířat, která měla být obětována. A z toho důvodu, jelikož lidé přicházeli a potřebovali si směnit peníze, tam byli také penězoměnci, kteří obchodovali. A co dělá Ježíš? Nic neříká, ale bere do ruky bič a začíná vyhánět všechny ven a převracet stoly o něch směnárníků. Představme si ten výjev. To je opravdu něco mimo normalitu. O Ježíšovi máme z Nového zákona a evangelií takovou představu, že je hodný, tichý, uhlazený, a to jak v činech, tak ve slovech. A tady se Ježíš trochu vymyká našemu obrazu o něm. Ale je to tentýž Ježíš. Ježíš je dobrý, ale nedobráček. Je tichý a pokorný, ale nenechá se ničím koupit, ničemu se nezaprodává a nenechává se vést. Ano, Ježíš je dobrý pastýř a je to on, kdo vede stádo. Nenechává se vést ani tužbami, ani očekáváním stáda, jak se bohužel častokrát stává i mezi námi. Ježíš má situaci ve svých rukách a nedovoluje, aby panoval zmatek. Nedovoluje, aby se mohlo pomýšlet na kupování si otcovy laskavosti. Ježíš tedy vyhání všechny ven a dochází k tomu, že říká, nedělejte z domu mého otce tržiště, kšeftaření. To nechce. A ti věřící nenapadá, že by se s Bohem Izraele dalo obchodovat. To ne, v žádném případě. Hřích je hřích. A Bůh nemění svůj názor. To, co je psáno, je psáno. A i když společnost, i když je tu pokrok, anebo se mění naše myšlení, hřích zůstává hříchem. Bůh nemění svůj názor. Tohle musí být jasné pro nás všechny. Tento Ježíšův postoj, tento obraz, který dnes máme o Ježíši, když je přítomný, vyvolává kontrast. Proč? Protože on zná touhy, zná úmysly srdce. De facto to nebylo nic nemístného. De facto to nebylo nic nepřípustného nakupovat a prodávat, i když to nebylo úplně nejvhodnější místo. Ale lidé přicházeli i zdaleka na poutní svátky a tak museli nějak zakoupit obětní zvíře. Ale Ježíš zná úmysly a ví, jak je nebezpečné takové obchodování a jak se dá lehce zaměnit. S Bohem Izraele nelze kšeftařit. Bůh nemění svůj názor. To, co označil za hřích, je hřích. A co nazval milost, je milost. Na základě toho si tedy přečteme, co následuje po této perikopě. Stále z Janova evangelia 2. kapitoly od 18. do 22. verše. Židé mu řekli, jakým znamením nám prokážeš, že to smíš činit? Ježíš jim odpověděl, zbořte tento chrám a ve třech dnech jej postavím. Tu Židé řekli, 46 let byl tento chrám budován
A ty ji chceš postavit ve třech dnech? On však mluvil o chrámu svého těla. Když byl pak vzkříšen z mrtvých, rozpomenuli se jeho učedníci, že to říkal, a uvěřili písmu i slovu, které Ježíš pověděl. Je zajímavé vidět, že Ježíš prorokuje. Prorokuje ohledně svého těla, které je chrámem, a říká, zbořte ho a já ho ve třech dnech znovu postavím. Posléze, když k tomu došlo, tedy po Ježíšově vzkříšení, evangelium praví, že jeho učedníci uvěřili písmu i slovu, které Ježíš pověděl. V této souvislosti vidíme i samotný význam proroctví. Proroctví není dáno zas tak k tomu, abychom znali předem budoucnost, ale spíše proto, abychom rozlišovali přítomnost. Ve chvíli, kdy k sobě přiblížíme Ježíšova slova, Boží slovo, a události, které se již dějí kolem nás, chápeme a věříme, že jsou pravdivé. Stejně tak to platí o eschatologických znameních, o jakékoliv události, o níž se v písmu prorokuje. A toto je událost chrámu. Nezapomeňme, jak říká první list Korinským, že my jsme chrámem Ducha Svatého. Nejenom, že Ježíš je chrámem, ale i každý z nás je na základě Ježíšova očištění chrámem jeho ducha. A slovo vyhánět, to samé sloveso, které je použito tady, se používá i pro vyhánění démonů. Takže i my určitým způsobem potřebujeme, aby z nás bylo vyhnáno to zlé, abychom byli osvobozeni a očištěni, abychom mohli skutečně být svatostánkem živého Boha. Protože Bůh se rozhodl přebývat, bydlet a žít ve tvém srdci a ve tvém životě. Toto je velké tajemství a je to velká novost nového zákona. Tato krásná zpráva. Navzdory tomu, že je Ježíš trochu vznětlivý, je zapotřebí i toho, aby nám znovu připomněl, že jsme chrámem živého Boha. S tímto přáním se s vámi loučím od Tiberiackého jezera. Per richiamarci che siamo tempio dello spirito del Dio vivente. Con questo augurio, tanti saluti dal lago di Tiberiade.